Jan Bohuslav Miltner, čeští obránci Vídně před Turky roku 1529. Seznam českých, moravských, část pátá. Seznam českých, moravských, sleských a lužických obránců Vídně. Tak, aby čtenářstvo vědělo, o kom se jedná. Za A. Členové válečné rady Nikolaus Rabenhaupt, tedy Mikol, český Mikuláš Rabenhaupt, ze Suché, kancléř Dolnorakouský. V tituláři z roku 1534 v řadě jest v český stav rytířský. Řeč, jaký byl Hanuš ze Štárenberga na schromážděném sněmě, ve prospěch zvolení Ferdinanda I. dne 8. října 1526 přednesl Mikuláš Rabenhaut již napřed na český jazyk přeložil a hned také přečetl, aby tím více všichni vyslyšeti a porozuměti mohli. Otec jeho, Kašpar, prodal tvrz suchou, nejspíše nynější dvůr poplužní v kraji Budějovickém, okresu hlubockém. Mikulášův syn Krištof koupil roku 1564 panství Kopidlno. Druhým českým členem eh, válečné rady byl pan Bernard Říčanský Říčan, rytíř krále jeho milosti váleční rada. Rodu toho starožitného a velmi rozvětného Kolebkou byly říčany okresní město v kraji Pražském. Ani Bernarda, ani níže uvedeného Kašpara nečteme v tituláři z roku 1534 a slovníku naučném. Za B. Šlechtici ve službě válečných rad. Členové této družiny konali tuším služby pobočníků. U hraběte Mikuláše Salma sloužili čtyři šlechtici – z těch jsou českého původu. Melchior Krekevič neboli Melichar Krekevič. Rod Krekevičů rozšířen byl ve Slezsku, Lužici, v Čechách a tak dále. V tituláři z roku 1534 čteme, že Wolf Krokvičar z Nové vsi na Písečném mezi moravskými rytíři. Krekvič je prý v Lužici, ale ve Slesku kvetou krekvičové více 400 let ve všech knížectvích, obzvláště ale ve Hlohovsku. Melichar z Krekevič na Vrchnovi Vrchnovicích byl roku 1510 zemským starostou knížectví Hlohovského a deputovaným v důležitých komisích zemských. Za čtvrté, Jiří z něm Němec také někdy Jiří Němec. Byl Němec byl ze sleského rodu. U pra... Paproského 387 jména podobného zvuku Děbrant Němč z Petrovic, Bartoloměj z Němčic z Čechticí. U pana Viléma z Rogendorfa sloužili tři člechtici, z těch sem náleží za páté Karel Kýšmalc, který pocházel ze sleského rodu. Roku 1530 byl v družině doprovázející Ferdinanda I. na říjský sněm do Augsburka. V tituláři z roku 1534 Jan Kíšmalc, rytíř z Kíšmalců, mezi slezkým rytířstvem. Za C jednotlivci v oddílech mimočeských. V pluku Linharta z Velsu velel druhé setnině Kašpar Říčanský z Říčan, jeho milosti krále Hejtman nad praporcem Knechtů, pokládá se od některých za velice velitele stalo samostatného, v žádný pluk nevřazeného, pomáhal hájiti část hradeb nejvíce ohroženou. Za sedmé, Témže pluku, a sice v třetím proporci údatného hejtmana Hagena, který padl dne 6. října 1529, sloužil melichar z Šlovic. Členové českého tohoto rodu se psávali Šlovic z, Šlo z Šlovic, též Šlovský a Šlovický z Šlovic. V tituláři z roku 1534 Votík z Šlovic a Dobež z Šlovic u praporeckého 319 90. sloužil Václav Šlovský z Šlovic. Ve Šlovice, německy Šlevic, kolébka rodu soujmeného v kraji Plzeňském okresu Horšovotýnském. Za osmé, Hanuš Kotvic, jeho šrot zvláště po Slesku se rozšířil. Za deváté, ve čtvrtém praporci téhož pluku pod hejtmanem Zikmundem Lajserem sloužil Jiří Rajbic. Máli zde a při číslici 14 státí vlastně Rajbnic, pak jest to sleský rod velmi rozšířený. Za desáté. V pátém praporci téhož pluku pod hejtmanem Maximiliánem Lajserem sloužil Václav Hostounský. Hostoun, okresní město v kraji Pezinském, bylo původištěm šlechticů z Hostouně přichází též rod Hostonský z Kosmačova. U Paprockého 377 a 385 na stranách Jindřich z Hostouně a na Neveklově Jiří z Hostouně strana 409. Dále pak Havel Hostonský, z čehož snadně vzniklo Hostansky z Komačova roku 1589. Za jedenácté v témže praporci sloužil Jakub Hostoňský. Za 12. v šestém praporci téhož pluku hejtmana von Surgenstein sloužil Krištof z Mašovic. Sy, e, Synapius v 802. má sice Mašvic, ale první na stránce 630 Kamš přitom odkazuje psáno méně podobné a odinut známé jméno Maškvic, recte Moškovic, které se sem nehodí. U orta sládka se čte Křižan z Mašovic. Mašovice v kraji Plzeňském okresu Horšovotýnském mohli by ovšem po Německu se nazývat i Mašavic. U Paprockého poněkud podobného znění Jakub Maušvic z Maušvic, dále Hanuš Mušvic z Robšan a Havel Mošvic z Mošvic. Takové neschody těžko záhadu rozřešití. Za třinácté, v sedmém praporci hejtmana Hanuše Kromostra, téhož pluku velzovat Týburcí z Vilhartic. Byl snad příbuzným Václava z Vilhartic, někdy psáno i z Velhartic, místo kancléře královský Českého, který zemřel po roku 1531. Velhardice je městis a hrad v kraji Píseckém okresu Sušickém za 14. Hanuš Rajbic, jakož i 12 šlechtici pod číslem 15 a 16, sloužili v pluku Hektora z Rajšacha ve čtvrtém praporci. Jehož hejtman se nazýval Eitl Hans von Faulach. O němž tuším zmiňuje se Sinapius první, takto. V roce 1529 byl uveden do stavu rytířského. Další byl Georg Jiří Magnus, de Sinapia rodu Axleben, jinak též se zval Magnus. Za šestnáctý byl Jiří z Němčího, sedmnáctý v pátém praporci hejtmana Stoffel von Neufelds, téhož pluku sloužil Hanuš z Olhova. Za D Jízda hraběte z Hardeka. Osmnáctým byl Hanuš hrabě z Hardeka, z Klacka a v Mochluntu a tak dále. Nejvyšší šenk dědičný arcikněžství Rakouského je v tituláři z roku 1534 vřaděn mezi členy Českého stavu Panského. Bojoval, bojovav v bitvě Moháčské 1526 Velel ve Vídni 250 jezdcům a zemřel v roce 1535. Dále pan Jan ze Schellenberka, panský rod z kmene Buziců, znaku svíní hlavy, zbořený hrad Schellenberg, též kraví hora u Bělče v kraji táborském okresu Mladovožickém. Dvacátým byl. Pan Jindřich ze Šelenberka. V tituláři z roku 1534 se uváděl Jindřich ze Šelenberka a z kosti, a, a dále. Byl snad týž Jindřich jenž roku 1524 hrady Kost i trosky za dluh 17 000 kop grošů českých postoupití musel. 21. byl pan Jan Špetle z Janovic. Špetle z Janovic byl rod panský, předtím <ský> rytířský s přímým z Prudic. Poslední pán z Janovic přijal totiž za syna svého Jana Špetle mladšího z Prudic a ze Žlebův manžela Anešky z na načež tento roku 1504 také dostavu panského s přímými z Janovic přijat jest. První pán Špetle z Janovic držel mimo jiné panství náchodské a zemřel roku 1532. Špetle z Prudic, rod rytířský, byl stejného původu s rytíří z Nemyšle a zval se od sídla svého Prudic blíže Nemyšle v kraji Táborském okresu Mladovožickém. Původní sídlo pánu z Janovic, zpřízněný původním a erbem, tam byla orlice, spány ze žďáru, z žirotína, z a jiní, jsou Janovice vrchotovi v kraji táborském okresu Votickém. 22. byl pan Smil Krušina z Lichtenburka, také rod panský v Čechách a na Moravě, větev kmene Hronoviců. Vzali jméno od hradu Lichtenburka, Lichnice v Čáslavsku. Roku 1527 se připomínají Jan, Hinek, Bernard a Smil, bratři Krušinové z Lichtenburku, držitelé zboží Trutnovského. Ovšem byli též Krušinové ze Švamberka, ale u nich smilové nepřicházejí tak hojně, jako v tomto rodě. 23. byl pan Markvart Meziříčský z Lomnice. Byl to moravský rod panský. Původiště Lomnice v kraji Brněnském okresu Tišnovském. Drží se potom panství Meziřícké nazývali se páni z Lomnice Meziříčským. 24. byl Krištof Zedlic níže opět uvedený, klade se tuším nedopatřením dvakrát. 25. a 26. je David a Jindřich, bratři Langové z Langenheima. 27. Baltazar Kozlík z Podačína a Francis, Francis klade Koplik Gebel Košič. 28. byl Melichar Serner z Bytomy. Smíli se čistí, Bojten Beton, Bojten, pak je to bytom ve Slesku, horní bytom ve vládním okresu Opolském a dolní bytom ve vládním okresu Lehnickém. U Synapia takového rodu se nedočítáme. Snad byl nešlechtic. U Paprockého se uvádí Jan Serník ze tří dvojců v Polepí. 29. byl Kryštof Zetlic z Gersdorfa, praporečník jízdy Hardekovi, upadl v zajetí turecké de synapia <tíky> roku 1065, následně pocházel z linie Buchwald, Sibnaich und Gierchdorf. Otec jeho Jindřich Zetli z Buchwalda ve Svídnicku putoval roku 1493 do Jeruzaléma k svatému hrobu a cestu vykonanou též knižně popsal oženil se, se šlechtičkou z Hohenberka a koupil statek Girsdorf, jinak Gerstorf v Hýžbergsku, přesídlil z Buchwaldu na Girsdorf a zemřel roku 1510. Synové jeho byli Krištof, Jindřich mladší, František a Hanuš, bratři Zetlickové, Zetlicové. Z těch zemřel uratný Krištof Zetlic, neženat, roku 1532 ve Vratislavi a pochován tamže v chrámu páně svaté Alžběty v chodbě, kudy se jde ke spovědnicí. O hrdinovi tomto složil Tobiáš Koberus Medit, poní lékař, na potom fyzik v Levenberku, k větší jeho poctivosti a oslavě, tragédii s názvem Ida Militis Vere Kristiány jazykem latinským, kteráž přeložena na Německo a vydána v Lehnici v roce 1607. 30 byl Wilhelm von Oberbeck aus Brabant, jinde psáno tež Overbeck u franciskýho Oferbeck. Wilhelm Oberbeck z Brabantu pomohl Zetlicovi zachránit i prapor v bitce dne 20. září z Turky svedené. Je pochybno, jeli šlechtic, zajisté byl původu cizího, snad ale byl v Čechách usídlen. <kly> Citátem prvním byl Franz Reibnis von Pulkav, vlastně tedy František Reibnitz z Pulkova. V tituláři z roku 1534 se ale čte mezi šlechtou Sleskou Franz Reibnitz, Reibnitz z Koudrova, rytíř na V Roku 1529 byl dle Synapia František Rajbnic z Koudrova, psáno tam Kauder, rytíř, vévody Karla Minsterberského a Olešnického Hofmistrem. Žil ještě roku 1534 a byl komendatorem v Losni. Mínili se tu jeden a týž nebo dva rozdílny Františkové těžko rozhodnouti. Pulkov vesnice na Moravě v kraji Znojemském, okresu Hrotovickém, Koudrov, Horní a Dolní, Farní ves a Zámek ve vládním okresu Lehnickém, kraji Bolkenhainském u, u Hohenfriedberka, Landschut nad Bobravou ve vládním okresu Lehnickém. 23. byl Antonín Zetlic z Lípy, z téhož vele rozšířeného sleského rodu, jako praporečník v Krištof Zetlic, podepsán pod číslem 29. Synapius o celém rodě pojednává následující. Jedna linie se psávala von der Lípe z Lípy ve Svídnicku. 33. Mikuláš Dubický z Dubiče, v tituláři z roku 1534 u Paprockého Racek z Dubice. Dubice je ves v kraji Litoměřickém okres Ústeckém nad Labem. V čtvrtém byl Christof Velbic von Saho, u Gebra psáno Velvic. Bylo-li snad omylem místo Velnic položeno Velbic, pak zní podobně jméno Krištof Prok z Velnic, v tituláři z roku 1504 byl roku 1567 na zásadce. Dle zborníků Krištof Velnic dal hrad zásadku u Sichrova v Boleslav, Boleslavsku opravití a prodal jej roku 1579. K predikátu von Saho jen poněkud se podobají jména Sáhy, samota u Bohdanče v kraji Čáslavském okresu Ledečském. Sahovice, jiný název pro Čachovice v kraji Boleslavském. Méně se podobá, že jméno Velbic s krácením jména Velebudice z okresu, kraje Žateckého v okraju Most, okresu Most vzniklo. Dalším byl Hanuš Vyaspek z Hohenswerda, podobného jména u Synapia není. 36. Kaspar Schönbergem, nenašli jsme nic o něm. 37. Mikuláš Skřídlovský, také nic nenašli. 38. Václav Skřídlovský, dle Synapia, což byl také historik. Skrydlovsky z Polska přistěhovalý rod Sleský v Opolsku a Těšinsku usedlý. 39. Jakub Volcerovsky. není jméno polské, znělo by po česku správněji Jakub Velteřovský. Valteřov, mimo jiné, ves někdy tvrz v kraji Budějovickém okresu Novohradském. Nenašli jsme žádný zápas i za, zápis ani o Alexu Šecvůrovi. Dalším 41. byl Kašpar Lidl z Elhoty. Samozřejmě je myšleno z Elhoty. Lidl z Lidlova, rodina šlechtická, rozšířená v říši německé, v Slezsku, v Čechách i v Moravě. Albrecht Lidl z Lidlova bojoval a padl v bitvě u Moháče 1526. Dle Senapia, který o nich pojednává, rozeznávala se zvláštní větev, jež se psávala z Lhoty, německý tedy von, von Elgut. Místní jméno Lhota, německy Elgut, v pruském Slesku častěji se opak. Nenali jsme další zápis o Jiřím Weichpildovi. Na 43. místě byl Kristof Rottenberg. Jinak to byl Rotberg z Ketře a Drslavy. Dále Rotberg z Kece a Drslavy, ale Baltazar. Přichází forma Rotenburg, Rotenberg, též Rotenberg, v tituláři z roku 1556 Kundrát z Rot Rotbergu. U Paprockého Friedrich D. z Rotbergu 1589 uvádí dle praporského zrcadla Původ pánů Rotbergů z Ketře a Drslavy na Moravě. Dle slovníku naučného, část čtvrtá na staně 647, drželi rytíři Rotmberkové z Ketře a Drslavě někdy drahně let statky Kec, Tlustomosty a Velké Petrovice. Přímý vzali od Ketře ve vládním okresu Opolském kraji Hlubčické. Dále Mikuláš z Rechenberga, nebo z Rechenberga. V tituláři z roku 1534 Hanuš Rechenberg z Borova, německý Borau ve vládním okrese v Ratislavském kraji Střelínském a ze Slávy, pak Jiřík Rechenburg ze Želetic na Tulešicích. Tulešice je vesnice na Moravě v kraji a okresu Znojemském. Tituláři 1556 Arnoš Rachmberg z Rachmergu. Rachmbergové byli stejného původu a erbu z pány z Haukvic a Biskupic, Bilď, sleský a český rod. Statky jejich ve Slesku byly Kilchdorf v kraji Boleslavském, Přimkov, v kraji Lubenském, Sláva a Karolát v kraji Franštatském, Wartenberg Německý v kraji Grünbergském ve ve vládním okresu Henickém, Pryškov ve vládním okresu Vratislavském kraji Třebenickém. Znám jest také hrdina Hanuš z Rechenberga, povýšený roku 1534 ve stav Panský. Dále byl za jako 46. Kunz nebo Kunrád Pfuor z Vratislavy. Nezdá se ale dle příjmení býtí šlechticem. 47. byl Hanuš z Rajbnic. Šlechtici sleští řečení von Hund užívali v štítu modrem v pravokráčejícího bílého psa se zlatým obojkem. Na přílbě devět červených karafiátů se zelenými stonky. Rajbenicové zase užívali štítu bílého, v němž byla dvě příčná břevna červená. 48. byl Jáchim Redlic z Masteřovic. Tak asi by mohla znít i česká forma predikátu, jeli správnější synomínová Sinapiová forma maservic bylo by po česku tedy Maserovice. Dle Sinapia psával prince Sleský tento rod původně von Háze a dle statku malé Redlice v Lehnicku si přiložil jméno Redlic. V roku 1503 se čte Krištof Redlic z Biskupic v Klacku. V roce 1506 Hanuš z Redlic na Maseřovicích, opět Maseřovice, nebo někdy Masteřovice na Lehnisku. 49. byl Erasim Tojfr, někdy psáno též Teifel. Rodina Tojfl potom mě z Silberka, později v Čechách, usedlá, pocházela z Vratislavy ve Slezsku, kdež v první polovici 16. století žil N. Teufel, zemřel 1540. V jakém poměru k tomuto rodu byl Erasim Teufel neznámo. 50. byl Hinek Podstatský z Prusinovic v tituláři z roku 1534 byl uveden mezi moravskými rytíři. Prvotní sídlo této moravské rodiny šlechtické byla tvrz Prusinovice v Přerovském kraji. Když v roku 1408 Tas z Prusinovic koupil statek Podstát, německy psáno Bordenstadt, v kraji Novojičínském okresu Hranickém, přijali na potom členové všickyni jméno Podstatský. třich Podstatský z Prusinovic, jenž žil v první čtvrtě 16. století, zůstavil devět synů. Prokopa, Hinka, Tasa, Jana, Václava staršího a mladšího, Mladotu, Žibřida a Albrechta, kteří se poté s dědictvím podělili. 51. byl Burian Bosovský. Nenalizli jsme nic, snad je to jméno polské. 52. byl Martin Zdeněk ze Stajna tak píše prediká Sinápius, rod rozšířený také v říši německé. 53. snad Baltazar Haubic, ačkoliv jde Sinápia, Haubic, neboli Haubic, a dle Piláta Havbic a taky Haubic, přichází prý místo Haugwitz, zná přece Preuss. Zvláštní rod Haubiců, také v tituláři roku 1556, se čte Krištof Haubic z Haubic ve stavu rytířském. 54. byl Hanuš Klement, nenašli jsme zmínku. U francouzského vynecháno slůvko von, protože v Německu se píše Hans von Klement, a psáno jenom Hans Klement. 55. byl Jindřich z Gerstorfa. V tituláři z roku 1504 se čte Henrich Kerštov z Rulantu, a dále Hanuš z Geršdorfu v Porubě a na Slupě. Jedna poruba v knížestvím opaském, okresu Klimkovském, druhá poruba německy Pilgensdorf, pův. původně snad Pelřimov, tvrz v knížeství Hlubičickém, v pruském Slesku, sloupů několik v Čechách, i mimo ně. Rod Gerštorfů byl Lužický, sleský, Český a tak dále. Dle Prous Adelix čítal v 16. věku tolik členů, že při oblehání Vídně roku 1529 63 šlechtici toho jména padli. Či dle synapia Víden hájili, což oboje patrně je značně přehnáno. Máli se má se tím asi naznačití, že rod Gerštorfů byl velmi hojně rozšířen. Jméno psáno u Sinápia, různě. Gerštof, Gerzdorf, Gersendorf. Ve Slesku též statek Gerštorf, nebo Gerstorf, Gersendorf. V Ruland, Ruland, město nad Černou Halštrovkou ve vládním okrese Lenickém kraji Hoyerswerském jižně od Kalavy. Dále to byl Baltazar Kín. U praporeckého se čte Andres Kín z Kínu. 57. snad Kašpar Reska, uvedeno v zápise Gaspar Recka. Mezi statky Slezky, Slezského rodu Nipšic Jmenuje Sinápius statek Redka v Lohovsku, podle něhož se psávala zvláštní, jedna linie tohoto rodu. Dále byl Zygmunt z Nemčího. Dle synápia to byl Sleský rod. roku 1530 padl udatný jeden šlechtic z Němčího při hlavním útoku před Budínem. Zygmunt z Němčího na Revensdorfu v knížství Javorském měl za manželku Pritvicovou z Herzogwalde, v a zemřel 15. září 1571 jisa synem Debranta staršího, jeli pořád táž osoba to nevíme. Němčí, německy NIMŠ, ve vládním okresu v Ratislavském, jihovýchodně od Střelína, východně od Reisenbacha. Dále byl Zikmund Černohous z Mezi statky tohoto sleského rodu se nacházel dle Projse i Bolkenhain ve Svídnicku. Rodu říkali Němci Čirnhau. Tituláři 1556 se šest, sečte David Černohous z Pulkerhainu a na Mitvádě. Šedesátým byl Jakub Puršau z Prus. U Sinápia se uvedlo sice D. von Porschau, ale dle poznámky z Plus nezdá se být i příslušníkem některé země české, leda přistěhovalcem a bude asi sotva šlechticem. I v Čechách Pořejov, neboli německy Porschau, Farní ves v kraji Chebském a okresu Tachovském jesti. 61. byl Jan z Zdubšic. Tituláři z roku 1534 příjmení z Lubňova, neb v Lubňově tam ale není. Tupšice, dubšice u orta svátka nejsou, toliko dubčice nebo dučice v kraji plzeňském okresu Strašeckém. Lubňov, německy Liebenau, zámek a město nad Sprévou v Dolní Lužici, nyní v provincii Braniborské ve vládním okresu Frankobrodském kraji Kalavském. 62. byl Baltazar Zajdlic z Schenfelda. Vele rozšířený tento rod Od 15. století též český psával se Zajdlic, jako Zajdlic anebo Zajdlicar. Zeitlitz, Synapius týž píše v roce 1529, že ke statkům zajdlicu náležel také tepel v Winstermersku. V 63. byl Kunz Zajdlic von Pristram. Dle tohoto způsobu psaní byl by ovšem také Zajdlic. Poněvadž ale francisky klade Zajdlic a pristram, nebyl statkem zajdliců ze Schoenfelda, nejbrž zetliců výše zmíněných, rozumí se tu kunz, český kunrád, zetlic, z přistráně. Dle synapia byl pristran, kterého jméno vykádatí by se mohlo na, na přistání, přistrání, břežsku, na hranici s Vídnické, statkem zetliců, tak, že náleží Kunrát Zetlic k témuž rodu jako šlechtici pod čísly 29 a 32 uvedení. Dále tam byl jako 64. Hans Haubitz von Ruppendorf. Dle pouhého znění jména si bychom neváhali při čísti tohoto šlechtice k rodině Haubitz pod číslem 53 uvedeného. Avšak Synapius praví, dle Spanenberga Adel Spiegel výslovně, že roku 1529 za obléhání Vídně tam zůstával Hanuš z Haugwitz a biskupic na Rupendorfu, čímž tuším pochybnosti mizí. Tamže se dočítáme, že v bitvě u Moháče si s, jiný, jinými slezany bojovali a krváceli někteří, někteří Haugwitzové. Dle zborníků z roku 1530 a následujícím rozšířila se staroslovanská nyní hraběcí rodina tato z Lužnice a Míšně jednak do Sas, Branibor a Pruska, jakož i do Slezska, Moravy a Čech. V erbu užívala černé hlavy braní se zlatými rohy, zatočitými v poli červeném. V tituláři z roku 1534 Hanuš Haubic, čili hanuš sídlil na týništi. Na moravě seděl Jan nebo Haunuš na začanech a potom na račicích. Seznamu jiných statků u Synapia Rupensdorf nenacházíme. Ve vládním okresu vratislavském, kraji Střelínském leží vesnice Ruprexdorf. Biskupice Biškovic jsou v hrabství Klackém. 65. byl Haduš Gros z Kolče. Synapius zná Die Eden von Gros oder Grose, ale bez predikát. Koleč Kolčen, farní ves a zámek ve vládním okrese v kraji Reichenbašském u sobotky německy Copten. 66. Lorenz Magnus Smíli se čistí Magnus, byl by Vavřinec Magnus, protože Lorenz byl překládan jako Vavřinec, ze sleského rodu von Axleben genant Magnus. 67. byl Wolf Kolkrejtar z Kolkrejta náležel do Heningrovi historie turecké k nejudatnějším rytířům, kteří v roku 1529 spěchali na pomoc Vídni. O celém rodě, rozšířeném též v Lužici a v Čechách, Sinapius píše, že v zaháňském knížectví vesnice Karlskroj u praporeckého Melchal Kolkrejt z Kolkrejtu a na Červeném dubu. 68. byl Jakub Bunč z Příbora. Synapius uvádí D. von Bunč Oder von Bunč Razbar Genant. Jest prý to jeden a týž rod, jehož původiště Příbor německy polský eh, polsky Przžibor v Opolsku, odkud se psávali také z Příbora. 69. byl Kašpar Magnus, u něhož informace chybí. 70. Wolf, Wolf Nipšic, u praporeckého Adam Nipšic Holendorfu, Petr Nipšic Holendorfu a další o něm píší, že znají sleský rod Nýbelšic, poněvadž u praporeckého sečtou Nišvicové i Nipšicové s tímž přímým, z Holtendorfa, jest se nám přesvědčiti, terak se k sobě mají ty dva rody. Dle praporského Nišvicové rod starodávný píší se z Holtendorfu z šesti měst za Gerlicí, tedy za Zhořelcem. Mají zaznamení rytířské dva labotí krky. kirky. Dle Synápia mývali Nipšicové Německy Nibelšicové v modrém štítu, dva uťaté bílé krky labutí s červenými proti sobě obrácenými zobáky. Z takového stejného erbu možno soudit, že Nišvicové jsou, vlast... Nišvicové jsou vlastně Nipšicové. U synapia se čte, že Wolfgang, Wolfgang Nipšic na hlinici v, Loh, v, Loh, v Lohovsku zemřel dne 8. května 1567. 71. byl Hinek Kordule ze Sloupna. V tituláři z roku 1534 byl uveden. Prvotním sídlem rodiny byla tvrz Sloupno v Bydžovsku. roku 1529 drželi Kordulové ze Sloupa v Řeťov v kraji Čínském okresu Hořickém. Dle Orta Sládka zachovaly se ještě zbytky někdejšího hradu Vřešťovského. Zpřízněné větve téhož rodu ze Sloupna byly Ságoští ze Sloupna, Plesové, Heřmanští ze Sloupna a Heringové ze Sloupna. Další byl Jiří Molenský, či snad původněji Smolenský nebo Smolinský. Nic více jsme nenalezli. 73 byl uveden Michel Mošame, snad Michal Mošauer. V první polovici 16. století rodina erbovní Mošauer, tež Mošour, teprve později v roce 1557 s příjmem z Valdova. Poněkud podobně zní také mošovství z Moravčína, podle Paprockého. V 74. byl Albrecht Nětický z Nětic, tituláři z roku 1556, Jiřík Nětický z Nětic, Ort a Sládek neznají Nětic. Dále byl Melichar Panvic. Dle zborníku starožitná z Lužic ze Slezska a Klacka do Čech přibyla rodina. Dle Projse a Panvice jinak Panevinc rod Slezský z hustatej zemi Chotěbuské v Lužici usedlí. Dle Synápia se uváděl Dýfon Panovic. Panovic jsou nejvíce v Klacku, kraj na, lom, na lomnici rozšíření. V 76. byl Melichar Milberg z Gerstorfa. Francisky klade omylem Mildorf v místo Gersdorf. Dle Projse a Milberský sleský rod. U Synápia D. von Milberg je to také starobilý sleský rod. 77 byl uveden Kristof Metvik. Snad to byl Kristof Metlich z Metich Metvič a z toho Metvik vzniknout ti mohlo. Metichové z Čečova byli sleským rodem. U Synápia se psalo o D. von Metich a nebo Metich von Čechčau. Čečov. V Opolsku. V 78 byl Jiří Kol z Pogendorfa, u Paprockého Michal Kol z Kolmansdorfu, ale Pogendorf jsme nikde nenalezli. V 79. byl Valentin Lok z Prokata. Francisky klade Valentin del Lange von Prokat. U pr Paprockého logové znetky u Piláta Matyáš Lok, hejtman knížectví Svídnického a Javorského. U synápia sice šlechtické jméno Brukot nebo Brokot, ale častěji ve spojení s jménem Mety. Není tedy dokladu pro rodinu Lok z Prokata. V byl František z Raclavic. Z jména Raclavice vznikla tuším forma Raslavic a z této vypuštěným v druhé samohlásky Raslavic a i dále Raselvic. Raclavice ve vládním okresu Opolském, kraji Novoměstském i ve vládním okresu a kraji Vratislavském. Co do pouhého zvuku, by predikát ovšem mohl po česku též zníti Rašelovice, tedy z Rašelovic, ač takového místa neznáme. Dle synapia Raševic, Raselvic nebo Raseltvic je Slezský rok roku 1529 Hanuš Zraclavic, nebo Zracelic zem, byl zemským hejtmanem Lehnický. 81. byl Hans, Hanuš Kelč z Rýmberka. Další zápisy nemáme. 82. Kašpar Kelč z Rýmberka. Projez píše Kelč von Riesenberg, Synapius zove rodné sídlo Rýmberg proč jsme se proto to psaní rozhodli se presluv Reinberg. Hanuš Kelč z Rimberga byl páprí 1505 a 1513 vzácným dvořeninem Karla I., knížete Minstemberského a Olešnického a vykonával různá poselství a některé komise. Původní rodné jméno Rimberg ve Vratislavsku. Přijatelný jméno Kelč po sojmeném i městě Moravském v kraji Novojičínském okresu Hranického či po některém jiném Kelči ve Slesku snad ležícím neznámo nám. 83. Uveden Georg Tas von Nísevic, snad Jiří Tas z Níževic či Nišovic. Přesně neznáme. Tas je zkrácené jméno Protásiu. Tasové, nazývání D. von Tasse, byli dnes synopi, synapia s leským rodem, ale bez připojeného zde příjmení. Poněkud podobného znění, znění je sice jméno rodu Nišvic, avšak o nich víc číslo 70. U orta sládka nejsou Níževice, Nejpodobnější jsou tam jména Něžovice v kraji Táborském okresu Milevském a Něžovice v kraji Píseckém okresu Volinském. Ve Slesku pak Níževice ve vládním okrese Lehnickém kraji Boleslavském, německy Bunclau. 84. byl Kašpar Litvic. Sleský ten rod nazývá Projs Litvic a Litvic. U prapor, praporc, Paprockého, Litvic. Krištof Litvic, Buškovic, eté dcera Buškovice, Pušvic v kraji Žateckém okresu podbořanském. Někdy tu stávala tvrz Litvice. Německy psáno Lit, Litvic. V královský Saském, v kraji Drážďanském. U Nasa, byla ta tvrst v kraji Lipském u Debelna. V 85. pak je popsán Sebastian Nosvický z Nosvic. Podle Adelexe Projse Nosvic byl sleský rod. V tituláři z roku 1534 je uveden Kristof Nosvic z Nosverdu a v Lipém. U Synápia je uveden Nosvický von Nosvic. Ebesdorfů, či vlastně Ebersdorfů, několik v Kracku a ostatním pruském slesku. V 86. byl uveden N. Severovsky, snad N. Šebířovský, jen málo podobno jménu, jméno Šebišovský sleský rod. Podle Projse je znám rod Šebířovský křek z Křekovic. Dle pouhého znění uprosla by se snad mělo čístí Severovský. Rod nám je však neznámý. 87. je uveden Jiříš Robenský. Neznáme. 88. Jan Zásmucký ze Zásmuk. Původní sídlo tohoto rodu Zásmuky v Kouřimsku v kraji čáslavském okresu Kouřimském. V tituláři z roku 1534 je uveden Bohuslav se Zásmuk roku 1554 žil dle dalšího zborníku Jan Zásmurský ze Zásmuk ve službě pánů z Rožmberka. 89. Vitych Rod Snad to byl Vítek Rod, protože to je uveden mezi českými obrán. U Synapie přichází roku 1503 Bartoloměj Róte z Jakobsdorfa v Namyslov. Křesní jméno mohlo být i původně Vít. Vítek, anebo taky Vitišint, či to je Vitekin. 90. byl Baltazar Knofstorf z Pernorfa. Knoblostorfové sledský rod. Baltazar a Sebastian Klobstorfové pomáhali dle, pomáhali dle ve Vídni v roce 1509 udatně bráněti. 91. byl Adam Skotvic, sleský rod statky jeho nejvíce v Lohovsku, některé i ve Vratislavsku a Břežsku. V bitvě u Moháče zahynul Albrecht z Kotvic, krále Ludvíka Hofmistr. Do Čech přistěhovala se rodina Kotvic z Kotvic, tle sborníku teprve ke konci 16. století. Kotvice, někdy psáno i Kotvic, ves a zámek ve vládním okresu i kraj Vratislavském, Tež jiná místa toho jména jsou ve Slesku. 92. Byl Melichar Lest z Parše, neboť toho jména rod Sleský zná syná Psával se von Lest a někteří jeho členové přičinovali predikát von der Parše. panu Jindřich von Lest von der Parš, zemský hejtman svobodného stavovského panství Wartenberka náhodou asi podobno jménu Parchen v kraji Litoměřickém okresu Českokamenickém. kamenickém 93. byl Hinek Bohuš z Třešice je samota, dvůr poplužný, někdy tvrz a ves u Košic v kraji Jičínském okresu Chlumeckém. V 94. Petr Sak, někdy psáno i Sack, v Velerozvětvený stálý rod Sleský, moravský, český a tak dále. V tituláři z roku 1504 Jan Sack z Bohuňovic, úředník na Lichtenburce. U synapie se píše D. von Sack. Byl to velmi vážený šlechtic tehdáš, když v roku 1513 vrchní hejtmanství ve Vratislavi zpravoval Karel kníže Minsternberský a Olešnický, tak on úřadoval v komisích, příčině hranic statků Třebenických a Vratislavských. Jeli táž osoba nesnadno pověděti. Po hříku není nám znám erd českých saků z Bohuňovic. Sleští sakové užívali červeného štítu, v němž byly čtyři bílé pytle. Od toho název sak. Pytel. Z koruny na přilbě vystupuje popás vlevo hledící nahá mouřeninka prostovlasá, na její hlavě věnec z červených a bílých růží. 95. Hanuš Ojíř ze Sloupnic. Projs zná dva, jakožto dva rozdílné sleské rody šlechtické a pohromadě se ta jména neobjevují. Také o z očedělic jednak pro predikát, dále i proto sem se nehodí, jež to výklad jména Ogigl na Ojíř, Oger, Ogerius není doložen, rovněž málo se podobná jméno Jilí, psáno Gilgi, dle staršího způsobu psaní. U synápie Dífon Ogigel, Erb, jejich se popisuje takto. Ve štítu modrém i na přílbě zlatý měšec rohy vzhůru obráceny, kterýž je z dola nahoru proklán zlatým šípem. Klenoty jsou zlaté a modré. Žili prý v Opolsku a v Ratiborsku. U Synapia se pokládají šlechtici ze Sloubnic, psáno Dífon šl a šlechtici z Lohova, psáno opět německy Dífon Logau, za týž rok. Tito poslednější mají v erbu střídavě modré a bílé kosočtverce kteréž protíná z hora z pravé stany červená čára, vedená dolů ke staně levé. Na přírbě týž předmět, nad nímž jedna červená a druhá bílá kulička či vejce. Klenoty bílé a červené. Pro takovou různost erbů budou asi také oba rodové, tedy ogigelu a šlaupnicu či logau rozdílní. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní čtení. A já ho dokončím seznámem příští týden v úterý. A nyní si s vámi na hodinku rozloučím, abychom se zase uslyšeli v 19 hodin s váženými pány biskupy.